Dobré ráno, já vás zdravím. Za chvíli dorazí fotograf Tomáš, je to profík. Co můžeme pojít na vaši techniku, co tady máte? Třeba 150. Hey Siri, open the garage door. Garage door, to se otvírají. Ta hradu souseda, to možná taky to chybou tím dne. Tady z té strany. Tak se na to pojďte podívat. Tomáše jsme potkali tak, že vlastně dodavatel našeho lustru tady poslal prvního fotografa, ten to nafotil, ty fotky nestály teda za moc. Poznal hezka asi úplně každý, ať to byl profesionální fotograf, takže ne každý profesionální fotograf vám udělá krásné fotky, bacha na to. No a teď přišel druhý pokus, no a Tomáš udělal perfektní fotky, takže jsem si říkal, tak to je přesně ten člověk, který nám nafotí celý dům, protože pro naše dodavatele, jako je třeba tady obklad kamene, kámenjež, nebo náš truhlář a podobně, tak každý po nás chtěl fotografie. A než aby se mi tady courali jednotliví fotografové, kteří si každý to nějak nafotí a pak ještě v různé kvalitě, tak jim radši ty fotografie nechám vyrobit a dodám všechno najednou. No a než Tomáš dorazí, ještě tak vám můžu ukázat, jak to vypadá tady to naše schodiště bez dětského koutku, protože pro samozřejmě focení jsem musel dětský koutek vystěhovat. Takže je úplně normální, že když se fotí dům, tak během toho focení se různě přemisťují věci v domě a uklízí se ten nepořádek, ten binec. Jo? Pojďte se někdy podívat tady za mnou do pracovny, protože zrovna podívejte se, jak dopadla pracovna. Ta zrovna je momentálně jako totální skladiště, kromě toho, že to ještě není dokončená místnost, tak vlastně tady se museli vystěhovat úplně všechno. Od tady dětské kuchyníky přes autíčko a v podstatě celou hernu. Takhle různě se to pak dopadne, že se to přestěhovává. Ukazuju vám to úplně přesně, jak to je. A očekávejte, že když by se u vás fotilo, tak bude se hlavně hrozně moc odkrámovávat věci, protože většina domácností je totálně zakrámovaných. Někdo tomu říká, že to má zabydlený, zutulněný, ano, ale pokud se fotí, tak se v podstatě hrozně moc věcí musí dát pryč, protože jinak to vypadá na těch fotografiích strašně. Jo, když teďka do 99% domácností bych přišel, začal by tam fotit a pak by to chtěl někde dát jako inzerát na web, S-reality by prodával nemovitost nebo cokoliv, tak to by vypadat katastroficky, opravdu katastroficky. A proto, když lidi sami si prodávají nemovitost, nafotí to iPhonem nebo i foťákem a neudělají tam tu očistu, která je potřeba, tak to vypadá strašně. Takže tady tohle je jeden úplně extrém, kdy to je v podstatě všechno pryč. Normálně při profesionálním focení nemovitostí na prodej, když řešíme a děláme, tak se dělá takzvaný staging. To znamená, třeba teďka tenhle stůl by se hezky prostřel, dali by se tam talíře, skleničky, aby to vypadalo pěkně, dala nějaká vázička, nějaký dekorace, tady by se ještě přehodila přesto nějaká deka, tady by se možná dalo nějaká kávička nebo něco, ale v tomhle případě to není potřeba, protože když se fotí vyloženě pro architekty, jako do časopisu, tak tam ten design opravdu je, chce se, aby to vyniklo takový ty všechny tvary hezky, ty rysy toho domu, a tak tady vlastně to nebude potřeba. Takže ten náš dům v podstatě tím, jak je minimalistický, jako máme zřízený minimalisticky, tak je to pak výhoda, že když se něco takového fotí, točí, tak vlastně nejsou potřeba velké úpravy. Jo. Ale čím ten dům je víc zabydlený, což chápu, že lidi to mají rádi, ale když potom to chcete natočit nebo nafotit, tak všechno pryč. Takže na to se připravte a pokud třeba prodáváte nemovitost, tak když to vám naběhne potom od nás komando fotograf a stager, to je ten člověk, co to musí dekorovat, a předtím by měl naběhnout ještě uklízečka, tak to je úplně normální a bez toho prostě nejde udělat hezký výsledek. Jo, dneska uklízečka u nás tady není, ta dorazí až za pár dní, takže dneska jsem tady uklízečka já a mezi tím, co Tomáš bude různě fotit, tak tady budu ještě běhat, pobíhat a odkrámovat ten dům dál a leštit skla a podobně, aby to prostě vypadalo co nejlíp. Výhoda je, že samozřejmě v dnešní době, když se pak něco zapomene, třeba nějaká šmouha na skla tak dál, tak fotograf velice briskně to dokáže vlastně vymazat ve Photoshopu, ale je lepší to dopředu uklidit. Takže Tomáš dorazil a jdeme na to. Sváně už je vytrénovaný, takže auto nechává hodně daleko od domu, protože ví, že když se bude fotit dům, tak aby pak mu tam nestálo auto. Takže kdyby přijel ve Ferrari, tak možná jediný to by byl způsob, že bychom ho nechali stát před domem, ale stejně prostě tady fotíme dům, tak nefotíme auto. Východ sluníčka. Tamhle ty závěsy, ty si dáme potom všechny do háje. Ty budou pryč, no. Ještě může možná rovnou odstranit. No, takže sluníčko ještě nevychází. Času dost. A fotí se domy i dronem, nebo to moc se nepoužívá? Fotí se domy dronem, mám ho doma ve skříni, protože většinou takhle v té zástavbě zase nechci jako moc problém s lítáním. Problémy. Koukal jsem, že vy jste lítal samozřejmě. Jo, tak to jako ale pirátsky. To nemyslím jako špatně, ale
Že prostě pro klienty opravdu se snažím jako buď vyřešit tu legislativu tak, aby to bylo všechno v pohodě, protože pak ty fotky jdou někam dál, no, jasně, někomu dalšímu. Vy si to nemůžete dovolit. Pak je to takový, kdo to fotil, že jo? A jo. A může to být komplikace. Jo, jo. Můžeme pojít na vaši techniku, co tady máte. A staty vypadá dobře. Peak design, prosím. Fotíte na Sony, jo? Proč jdu na Sony? To je otázka, co? Že je to o zvyku a že ty, že většinou to chce prostě dobrý objektiv. Základem ten objektiv, interiér, jo? Prostě, který je třeba širokej. Mhm. Takže tady to sice je Canon, to ničemu nevadí. A to je 16-35. A pro lajky, co se v tom nevyznají? No tak to udává jako ohnisko, jestli je jako široké, nebo jestli je to nějaký teleobjektiv. Teleobjektivy mývají prostě třeba 100 mm a 16 mm je vlastně už spíš jako široký objektiv. Takže to jako zabere hodně. Takže v malém prostoru je to ideální. Na malý byty musí být malý číslo, jednoduše řečeno. No a my teďka vyrážíme ven, protože začíná se rozednívat, tak je nejvyšší čas vyrazit a budeme točit venku. Tak se na to pojďte se nám podívat. Ještě vám něco ukážu, jak funguje chytrá domácnost. Hey Siri, open the garage door. Voilà, garážové vrata se otvírají. Hlasové ovládání, přátelé, výborná věc, doporučuji. Siri funguje a Loxon taky. Super, tak jdeme na to. Tak jdeme na první fotografii, ještě než vyleze sluníčko, protože i záběry domů bez toho sluníčka můžou vypadat zajímavě. Jdeme to omrknout, jak to vypadá tady z té strany. Auto nefotím. Fotí se dům. Ty křesílka taky, nebo ty tam necháte? Možná dál, jako trošku bych to posunul doprava. Tam jako před to sklo, no, tak je teďka ten grill. No, úplně to tam nadspat, ale trošku, jo, jo. O metr. Tak já to jen možná udělat hned, ne, to máme, ať máme grill uklízený. To ještě, no, že ten grill, jo, jo. Jako já ho můžu vyretušovat, ať je zatím zase 100% ten odraz. No, jasně, jo, jo, jdu na to, hned to. Jo, dostal jsem za úkol vyhodit grill, aby to tam mohlo zavazet. A tak tam jdu trošku dekorovat, dneska jsem takový asistent fotografa. No a zároveň designerka a uklízečka v jednom, takže to je taková jako věc, kterou fotograf potřebuje. Takže dneska budu asistovat. Cílem je mít co nejlepší výsledek, ten samozřejmě zajištíme. Tak takhle aspoň se můžete podívat po ránu. Vypadá náš dům úplně takový záběry zvenku, který jsme vás ještě neukazovali. Pokud nás nesledujete na Instagramu, tak vidíte poprvé dům, jak vypadá ze všech stran. Ten dům je úplně z každé strany jiný, což je taky jako hrozně zajímavý. To se myslím podařilo architektům opravdu jako skvěle. Jo. Tak. Je pan fotograf si to přál takhle. Křesílka smrali tady takhle, aby byly do té části prosklené. A grill. Ten jde pryč. Jo, jsem docela vtipný. No a já stěhuju nebohej grill do garáže, protože sice je krásný, ale zase ne tak moc krásný, aby jsme ho použili při natáčení. Sorry, kámo. Pan fotografovi se znehodil. A tady takhle vidíte, jak funguje ten vypínač, že takhle vlastně to je na světlo. Uprostřed, když akrát ťukne, tak se to zhasne, ale třeba tenhle tlačítko funguje na garážový vrata, aby se takhle zavíraly garážový vrata. Vychytávka. Dám žaluzie, tak dám koupel na to, všechno nahoru. Cvak. A žaluzie už jede. No, anebo i to nevypadá vůbec špatně. Jako... Jo, teď je tam asi vidět to. No jinak tady jen takhle z dálky vidíte to, co kdybyste se tady zaslavili, vidíte taky, tak to snad točit můžu, toto mě sousedí neukamenují. Že vlastně ta architektura tady těch okolních domů je každý je úplně jiný. Jediné, co mají všichni společné, je to, že museli mít sklon střechy, nějaký myslím minimálně 16 stupňů, což za mě je hrozná škoda, protože kdyby tady mohly být střechy rovný,
což mimochodem tady hnedka dál, tam za náma, tam v té zadní části, tak tam už ty domy mají rovnou střechu, vypadají daleko líp. Tady prostě zase developer měl nějaký za mě úlet a díky tomu ty domy prostě nejsou takový, jaký mohly být, ale tím se naděláte, to jsou prostě věci, s kterými si člověk musí poradit. Takže teď využíváme toho, že ještě sluníčko ani nevylezlo, ale už jsou tam hezký odlesky. Ty velký okna udělají krásné odlesky slunce, takže Tomáš se snaží tady fotit vlastně dům z různých úhlů. A taková finta, protože ještě nemáme hotovou zahradu, tak tady využívá zahradu souseda, protože mám vyzkoušeno, že když se to samozřejmě fotí přes sousedovi zahradu, tak ten dům vypadá daleko líp. Ku podivu, připravte si hodně peněz i na zahradu. Hodněkrát, když se staví dům, tak už se na tu zahradu zapomene, nebo peníze nezbydou. Byl to vlastně náš případ, proto to děláme takhle postupně, ale když si dáte dost velký budget na zahradu, tak prostě ten dům potom bude vypadat úplně jinak. Jo? Hodněkrát potom peníze už nezůstanou, takže končí zahrady český u rodiny domů tak, že se prostě rozhrne hlína, rozhodí se tam travní semínko, udělá se velký trávník, dokola se to obsází tujem a je vymalováno, což za mě asi je to jedna z nejblbějších nápadů, který člověk může mít. Takže velký trávník je k ničemu. Pokud tam chcete hrát fotbal nebo golf nebo tenis, je to hodně náročný a je daleko lepší udělat takovou zahradu, jakou máme my v tom návrhu, což samozřejmě už trošku chce o tom něco vědět. Rozhodně nepoužívejte žádný tuje, to patří na hřbitov, ale rozhodně ne na zahrady český. Pokud máte, tak já se vás nechci dotknout, je to normální, dřív se to tak dělalo, ale pokud dneska zakládáte novou zahradu, tak se na tuje vykašlete. Vůbec hličnany na zahradu moc nedávejte, dejte tam listnáče. Ty vám udělají krásnou kulisu, v létě udělají stín, protože mají ty stromy korunu. Naopak v zimě to opadá, takže je přes ně hezky vidět, protože v ní světla, tak se vám to hodí, nestíní to a navíc na podzim to krásně se zbarví, dělá to barvy. To je všechno obrovská výhoda těch listnáčů. Prostě vůbec my nemáme jediný strom, nebudeme mít, že jediný jehličnán na zahradě, všechno budou listnáče. A že jich tam bude. Myslím, že nějakých 17-18 stromů dokonce. No a mimochodem ty stromy jsou taky dost drahý, protože když chcete nějaký strom trošku, co má výšku 3-4 metry, abyste ho to neměli úplně od malého proutku, no tak samozřejmě co zjistíte je, že takovýhle jeden strom stojí klidně 30, 40, 50 tisíc. No a když jich tam máte 10, 15, no tak 700 tisíc jenom za stromy. A ještě se může stát, že vám nějaký chcípne, že i když se to dobře zasadí, přijde takový ten stroj, udělá tu díru a všechno, tak stejně to nemusí klapnout. No a my tady čekáme, až vyjde sluníčko a ono už pomalu za tím lesem vychází, respektive ono už vyšlo, je po půl sedmé, kdy má vycházet, ale vidíte, že je tady les, takže Tomáš číhá na sluníčko a ono už pomalu, ale jistě leze. Takže za chvilky půjdeme na to. No a my jsme se dočkali, sluníčko hezky vychází. My jsme chtěli zároveň fotit detaily v tom lesu, mm-hmm. Tak bych neustále jenom měnil objektivy a vůbec by se to nestíhalo, co by se chtělo. Takže tři kusy, to je vyzkoušený, jo? No, mám jako 85 mm, což je na takový jako víc detaily, může fotit víc dálky. Nebo i zvenku jsem s ním fotil vlastně ten dům. Mm-hmm. A potom 50 mm a pak je tady ten vlastně široký objektiv, na který potom zase ty celky. No. Super nápad. Ta žula, ta je hodně odolná, no. To je nějaká norská žula, labradorovec to jmenuje, to je v pohodě. Ukázka polarizačního filtru, co to umí. Možná trošku jde to naklopit na tu kameru, takhle, jo, super.
jsou velký rozdíly. Vám se líbí víc, jaká varianta teď? Mně se líbí tady ta. Tam je taky, no, to je super. Kontrastní. Hezký. No, tak tohle vůbec s mobilem nikdo neudělá. Jako dokážu mě vypnout celý ten ostrov, ale jen tu jednu stranu ne. Prosím? Že dokážu vypnout jednu tu stranu, jako pod, jo, dokážu vypnout celou tu. Myčku, jo, takhle. No, chtěl jsem navržit, že jsem si vybral Tomáše právě protože on nám tady fotil lustr, protože ten dodavatel toho lustru poprvé jsem poslal fotografa a ten teda jako nepředvedl nic světoborného, to byla spíš katastrofa. A potom poslal asi po půl roce Tomáše a ten už teda předvedl opravdu parádní věc. Takže když jsem řešil, kdo mě nafotí dům, tak Tomáš byl pro mě jasná a první volba. A teď jsem ho ještě poprosil, on teda nerad mluví na kameru, takže jsem ho musel tady půl hodiny ukecávat. Ale jestli by nám něco mohl krátce vysvětlit, jak to vůbec jako je s focením a proč mít profesionálního fotografa, když chci takovýhle hezký fotky, nedělat si to sám? Já si myslím, že důležitý je asi, že ušetříte čas a prostě pak se vám vyplatí hlavně to, že ty fotky jsou výrazně lepší, než když se snažíte o něco své pomocí a prostě vyplatí se vám to finančně při prodeji i pro nájmu nemovitosti vždycky lépe. Jo, kdyby vás někdo chtěl, jako třeba nějaký spolupracující realitní makléř, že mě sledují realitní makléři, tak pracujete i pro realitní makléře nebo spíš pro ty architekty? Častěji pro architekty, ale když bude nějaký zajímavý projekty makléřský, tak určitě se tomu nebráním. A určitě s Tomášem budeme spolupracovat do budoucna v rámci mé realitky, takže on o tom ještě neví, ale určitě na ty hezké nemovitosti budu chtít, aby fotil Tomáš, protože za chvíli uvidíte fotky, ty budou skvělý. Tak jo, Tomáši, moc díky a se daří. Taky děkuji. Zavujte Instagramový profil Tomáš Havel. Instagramový profil. Přesně tak. Tam Tomáš, kolik to máte sledujících? Nějakých 170 tisíc. 170 tisíc, no, tak to jsem velký amatér, takže přátelé, sledujte. Tak jo, moc díky Tomáši. Tak jo, taky děkuji. A proč jako tři foťáky? Tak, já si myslím, že hlavně jde o to, jaký je zadání. Zadání od vás bylo vyfotit detaily, vyfotit spoustu fotek pro klienty, spoustu instalací, které jsou právě menší, není to jenom o tom celku. Takže já mám jeden hlavní objektiv, který je široký a tím fotím vlastně celky. Co znamená široký? Široký objektiv udává vlastně milimetry, takže já tady mám 16-35, takže ideálně to 16 mm ohnisko. Jo, takže je to tam vejde hodně do toho záběru. Přesně tak. Tady je to i vidět, takhle je 16 mm. A vlastně teď zoomuju a tohle je třeba 35 mm. Jo. A telefon má kolik? 16. A telefon mám podle toho, jaký druh to je. A obyčejný telefon třeba iPhone má kolik? Kolik má tady ten? Já teď to neumím přepočítat přímo na ty milimetry, ale ty telefony, takovej ten široký pohled můžou mít klidně taky, jo. Jako 20-16 mm, to není problém, ale samozřejmě ta kvalita tady je úplně jinde. Aha. No a pak ty další foťáky, tak ty se liší vlastně jenom tím, že tam mám nasazený jiný objektiv, šetří mi to čas, že nemusím přehazovat na jednom foťáku jeden objektiv za druhý. A tady vidíme třeba 85 mm a na to vlastně fotím nějaký jako detaily, můžu si to prostě víc přitáhnout, je to prostě detail víc blízka a je to kvalitnější. No. Super. Tak možná mi napadá druhý dotaz, proč stativ? Tak, stativ je za mě asi ještě důležitější, než jaký máte objektiv. Protože ten interiér vyžaduje ostrost prostě každého detailu v tom proostření od začátku do konce, takže na tom foťáku se většinou nastavuje vyšší clona a delší čas závěrky a z ruky to nejde vyfotit, protože dvě vteřiny člověk foťák neudrží, takže proto ten stativ, aby to bylo všechno v klidu a já můžu fotit třeba jako tady 2,5 vteřiny a ten foťák se vlastně vůbec nehne, takže to je důležitý. A koukal jsem, tady používáte tady hlavně Sony foťáky, nebo asi jenom Sony. Čím to? Tak, já jsem si za kariéru vyzkoušel jak Nikon, Canon, tak Sony. A ve výsledku ty rozdíly tam úplně asi nejsou, nějaký závratný. Tohle jsou vlastně všechno bezrcadlovky, ty přístroje jsou lehčí, kompaktnější. A jsem s tím prostě spokojený, už tím fotím několik let a vyhovuje mi to nejvíc. No. Ale zároveň nechci nikdy říkat, že Sony dělá ty foťáky nejlepší, nebo že prostě Nikon je lepší než Canon. Myslím si, že jde stejně jenom o to, aby člověk s tím foťákem byl jistý, aby se vyznal v tom nastavení a aby prostě uměl fotit. Ok, zeptám se, takováhle sestavička, kdybych to chtěl tohle pořídit domů, jakože bych se do toho natchnul a chtěla taky být profesionální fotograf, tak co to tady vidíme, ty tři
bez zrcadlovky, no, stěnou, tak má ten stativ. Určitě jdou koupit i lepší stroje, ale mě tady ty plně vystačí a včetně toho stativu, tak je tady nějakých třeba 150. 150, takže v autě to nenecháváte v kufru, předpokládám. Spíš ne, všechno na záda sebou. Všechno na záda, všechno sebou a pak asi důležité, aby to teda bylo hodně lehký. Přesně tak, jo. Zrcadlovky a... Tohle třeba jako jeden z nejlepších stativů, co si myslím, že jde koupit, je celý karbonový, je to značka Peak Design. A říkal, že je kolem 15, 16? No, stojí? Nevím teď, jaká je cena aktuální, což je jako takový asi Mercedes mezi stativama, ale určitě není potřeba si kupovat ten nejdražší stativ. Já vzhledem k tomu, že mě to živí, tak s tím stativem opravdu strávím spoustu hodin v týdnu, ale dá se koupit prostě velmi dobrý stativ, třeba kolem 5000 korun. No a teďka tady bychom chtěli teda udělat nějakou hezkou fotku, tak nějaký základní rady, poslední věc, jestli byste poradil. Tak. Co bych měl dělat, kdyby byl profesionální fotograf a moc to ještě teda neuměl? Asi základní je opravdu dát ten foťák na stativ, dát si tam prostě nějakou tu široký režim prostě v tom foťáku. To máte tak, jako seberou po prsa. Jako záleží na té scéně, jo, já třeba obecně třeba koupelny, ložnice, fotím třeba trošku níž, ale vy, jak tady máte strop vysoký, tak naopak třeba ten foťák, když jsme fotili tu instalaci toho světla, tak jsem ho zvedl zase, co nejvíce to jde. Takže spíše o tom mít nějaký jakoby cit a říct si na základě toho interiéru, jak vysoko to bude, ale... Bude to fungovat podobně, když to budu fotit na telefon, taky mám jako fotit cirka z téhle výšky, nebo ne? Kdybych jako chci fotit hotel, pokoj a tak. I kdybyste fotil na telefon, tak určitě ta výška, dejme tomu pod hrudník, je vždycky lepší, než aby to člověk fotil jako z výšky očí, protože... To asi dělá chybu. Či většina lidí většinou fotí ve úrovni očí, co tak jako pozoruje. Souhlasím. A je to tak. A ještě, co si můžete všimnout, té kompozice, co tady teď mám, tak vlastně takový základní pravidlo pro to focení interiéru nebo architektury obecně je, aby byly všechny linie srovnané. Jak linie jako vertikální, tak linie horizontální, aby prostě to nebylo zkreslené, aby ty linie někam neběhaly. Takže ideálně prostě teď vidíte, že máme třeba ten svislej řez toho krbu a i svisle. Takhle, u vás je to ještě trošku zajímavý v tom, že vy ten dům nemáte čistě pravouhlý, takže pro mě jako pro fotografa je to peklo. Je to jako to nejhorší, co může být, takže já teď tady nemám srovnáno skoro nic, ale ideálně, když ta možnost je, tak vždycky je lepší mít to všechno rovně a srovnáno. Není dobrý pro nikoho, jsem zjistil, takže ani pro fotografa. Jo, tak jestli na těch fotkách to bude oranžový ten plamen, tak je to super. Ale já jsem to tenkrát, ale pravdě jsem to natáčel večer, tak možná taky bylo tím daný, ale to bylo úplně ten plamen modrý. A čerarita je krásně oranžová. Jinak tady vidíte, že při focení ve dne se používají světla, docela jako velký světla, na nasvícení různých stínů a podobně. Není to opravdu nic jednoduchého, takže kromě třech foťáků, tak ještě vlastně nějaké osvětlení. Kdyby se dům fotil zvenku třeba na prodej, tak ještě určitě by tam byl dron. Tomu předchází nějaké vyřízení bez povolení, abyste s tím dronem mohli lítat a podobně. Takže jako fotit si sám nemovitost, že něco prodávat, to je opravdu blbost. Je potřeba to svěřit profíkům, a ty nemyslím jenom profesionálnímu realitnímu makléři, ale celému jeho týmu, protože pokud ten makléř je profesionální, tak vám dodá profesionální fotografie, profesionální video a opravdu to vypadá. Pokud makléř přijede, má vlastní hezký iPhone, anebo nějakou jednoduchou zrcadlovku a nacvaká to tam sám, tak věřte tomu, že ten makléř není kvalitní. Neznám kvalitního makléře, který by si sám něco fotil. Jo, takže jakmile makléř vám začne na vaší zakázku vytahovat foťák z kapsy, tak ožeňte si svinským krokem s prominutím, protože jste si evidentně nevybrali kvalitního makléře. A když není kvalitní makléř, tak sice co vám pomůže, že je levnější, dá si nižší provizi, ale tu nemovitost vám prostě neprodá, protože ta prezentace bude mizerná a pak bude mizerný úplně všechno. Jo, vidíte, kolik je to práce, je to vlastně celodenní aktivita, takže jestli máte v plánu nemovitost prodávat, tak ten den vypustíte rodinu někam do přírody. Já jsem je poslal taky dneska pryč, manželku s dětma, řekl jsem jim, tady máš moji kartu, běžte si na hezkou snídani, něco pěkného si kupte, někam si zajděte. Ale hlavně tady nebuďte, protože potřebujeme prostor a klid, aby ten výsledek byl dokonalý. Jo, vidíte, že tady dětský pokoj. Jsme to tady všechno přerovnali, uklidili. No a běžný takový setup, když se fotí nemovitost na prodej, z hlediska jako realitní kanceláře, tak je fotograf, je makléř, který by to měl nějakým způsobem korigovat, řídit.
Potom může být kameraman, který ještě točí video, a potom je ten stager, to je ten člověk, nebo většinou je to dáma, která dekoruje tu nemovitost, to znamená doveze si sebou hromadu svých věcí, aby ta nemovitost vypadala krásně. Takže to všechno je normální standard a základ dnešní době, kdy se nabízí nemovitost na prodej, jen tak mimochodem. Zkoušíme takhle fotit dětský pokoj zvenku, akorát to dělá dost velký odrazy. Tak děláme aspoň nějaký kompromis přes otevřené dveře, uvidíme, jestli to pomůže. Jinak jedno rychlé foto uděláme i tady z hostovského pokoje, ale to je vlastně proto, aby jsme to měli zdokumentované všechny místnosti. Ten je totiž tím takové jako polopracovní fázi, ale uděláme jednu fotku taky. Budeme tvořit nějaký web třeba, uvidíme, co všechno ještě vymyslíme, tak ať to máme hezky zdokumentovaný, takže tady jenom hostovský pokoj. Pokoj pro hosty, takhle jednoduše. Do budoucna druhý dětský pokojíček. No, takže vidíte, že je potřeba, tak teďka jsem i v roli uklízečky, ale pro výsledek děláme maximum. A myslím si, že hlavně důležitý v životě se nebát práce. A děláte, co děláte, tak žádná práce by člověku neměla smrdět. Sice máme uklízečku, ale víte, že uklíze dokážu. Když budete něco takového fotit, doporučuji mít uklízečku dopředu domluvenou. Já už jsem to nestihl, takže musím sám. Tak, musel jsem dát trošku dohromady koupelnu, takže koupelna už také začíná vypadat trochu k světu. Vytunili jsme to do techniky, jenom takhle lehce dva šampony. Tomáš je skvěle, že spolupracuje, že pomáhá, radí. Takže nakonec vidíte, že koupelna připravena na focení, úplně čistá, žádné věci. Je to úplně krásně čistý. A bude to na fotkách vypadat potom absolutně nejlíp. Tak ještě jsem dostal tady upozornění, že máme vánoční kolekci záchodového papíru. To máš detailista, to se mi líbí. Takže záchodový papír vánoční pryč. A místo toho přijde krásný, čistý, bílej. Velikonoční by taky mohl být. Velikonoce se nám blíží, ale bude čistý jak lilie. Paráda. Tak musel jsem dělat i takovou činnost, jako je slaní postele, což teda jako moc mi nejde, ale když prostě to jinak nejde, tak hold. I tohle jsem musel vyřešit, takže našel jsem tady i přehoz, který máme doma standardně v hostovském pokoji, tak jsem ho použil. Protože jsme tady měli nějaký červený povlečení, který teda vypadá hodně divoce, to by na těch fotkách bylo peklo. Ale podařilo se to takhle dát dohromady, tady jsem hezky noční stolečky upravil, tak jak by to mělo být. Lampičky jsou vyrovnaný, jo? Takže vidíte, že opravdu, když si s tím pak člověk vyhraje, tak na to focení je to potřeba. Ale ten výsledek pak samozřejmě je podle toho, je to znát, no? Vypadá to úplně jinak. Tomášovi věřím, viděl jsem jeho práci a opravdu je to šikula. No jinak musím teda říct, že je to docela fuška takhle místnost po místnosti uklízet, protože vlastně třeba dám příklad, tady to je dětská koupelna a to za chvilku bude taky uklízená a v podstatě tady bude taky úplně všechno pryč. Prkínko, ručníky, tady ty mídýlka, všechno, no, ty župany, to všechno to půjde do háje. Tady taky, tady se vlastně nechají nějaké věci zase v Nice a jinak se to všechno uklízí, takže je to opravdu jako, když se fotí, tak to není jako, jak si hodně lidí představuje, vezmu telefon, nebo v lepším případě zrcadlovku, bum, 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 pár fotek a mám ho vymalován. To jako absolutně ani omylem. Je to docela fuška, aby to vypadalo dobře. To, co vidíte v časopisech, potom ty výsledky, časopis Můj dům, který třeba jsem léta odebíral, vidíte tam hezky fotky domů, tak to všechno jako je zatím hromada práce. No a na to, že jsme začali ráno v 6, tak je to docela hustý. Jakékoliv 3 hodiny, půl čtvrté. A pořád se na tom natáčení pracuje, na tom focení. Takže přátelé, trvá to klidně celý den a fotit pořádně dům. Není to hned?